Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 6, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Máma má šest pomerančů, Ela má tři pomeranče. Podíváme se, jestli je tady přesné znázornění. Máma 6 pomerančů. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A i hned zapíši počet číslem 6. Podíváme se ještě na tu Elu. 1, 2, 3, je to správně. A zapíši počet 3. A nyní porovnám. Zkusím udělat dvojice. Takže tenhle pomeranč se chytne s tímhle, tenhle, s tímhle, tenhle. S tímhle, a tady mě ještě tři pomeranče zbyly, takže je jasné, že šest je větší než tři. Zobáček píší tak, aby byl vždy otevřen k většímu číslu. Otázka: Kdo má více? To je jasné. No, z tohohle toho porovnání plyne, že máma má více pomerančů než Ela. Podíváme se dále. Ola má čtyři pomeranče, Emma má čtyři pomeranče. Je jeden, dva, tři, čtyři, zapisují počet, jeden, dva, tři, čtyři, zapisují počet a nemusím dělat ani dvojice, protože čtyři rovná se čtyři. Pokud bych si položil otázku, kdo má více, nemohu takhle odpovědět, protože nikdo nemá více. Ola i Emma mají stejně. Poslední řádek. Ola má jeden pomeranč, Míla má čtyři pomeranče. Jeden pomeranč, jeden, dva, tři, čtyři, čtyři pomeranče. Porovnám, nemusím dělat dvojice, to vidím. Jedna je menší než čtyři. Otáčím zobáček tak, aby byl otevřený ke čtyřce. Kdo má více, Ola nebo Míla? Více má ten, kde je větší číslo, takže čtyři. Míla má více pomerančů než Ola, ale můžu také říci, že Ola má méně pomerančů než Míla. Tak, prošli jsme celé první cvičení, vy víte, co máte dělat, takže nyní sami.